Krátce, mým dalším hostem je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Tak já už jsem některá ta opatření vyjmenovala. Mají tedy pomoci zpomalit podle vlády šíření epidemie? Jaký vám dávají smysl? Jedná podle vás vláda předvídatelně a přesvědčivě? Tak já se osobně, jak víte, účastním osobně těch schůzek, jak s panem premiérem, tak s panem ministrem zdravotnictví Prymulou a dalšími ministrem. Já skutečně za největší problém považuji to, že vláda neslyší to několika měsíční volání SPD, aby ta opatření, která vyhlašuje a která nejsou na základě tvrdých dat, což se opakovaně i včera potvrdilo, takže je to problém, tak je hlavně nedoprovází ani ekonomická opatření. A já skutečně biju na poplach, protože teď se mě tady aktuálně jenom dneska napsalo několik desítek občanů do kanceláře, že nemají práci, jsou ve zcela zoufalých situacích a vláda odmítá ty ekonomické návrhy na podporu zaměstnanců, živnostníků, malých, středních českých firm z pera SPD. Ona je odmítá. My jsme tady předložili více než 40 návrhů zákonů a sama vláda žádné své návrhy v podstatě neprosazuje. Takže jsme slyšeli, promiňte, že právě ministryně práce a sociálních věcí chce prodloužit program Antivirus. Včera premiér Andrej Babiš hovořil o tom, že o kompenzacích se jedná teď v ruku v ruce, že o nich vyjednává ministr průmyslu a obchodu. Tak to nemá vaši důvěru? No tak jste si v podstatě sama potvrdila má slova. To znamená, že se ta zdravotnická opatření, která se navíc znovu důrazní, nezakládají na žádných tvrdých datech, a to se mi i včera potvrdilo, i pan ministr mi to včera potvrdil při jednání, tak nejdou ruku v ruce s těma ekonomickými. To znamená, oni v podstatě zavřou restaurace, kde mimochodem se to netýká jenom restaurací, ale obrovského množství dodavatelů taky do těch služeb. A zároveň nemají připravenou tu ekonomiku a teprve o něčem jednají. A zároveň už že zamítají návrhy SPD, které by tu situaci řešily. Takže je to velký problém. Zároveň já jsem panu premiérovi jasně řekl, ať opravdu už konečně škrtne ty zbrojní zakázky do zahraničí. Včera konečně mi pan premiér poprvé po několika měsících odpověděl, když jsem mu řekl, ať škrtne ten nákup těch nových německých bojových vozidel za 52 miliard, neuvěřitelné peníze, které chce vláda nalít do zahraniční ekonomiky teď v krizi, místo do české. Tak řekl poprvé, já jsem to poznal v zápisu, že o tom můžeme diskutovat. Takže malinký posun, tak doufám, že o tom opravdu diskutovat budeme, jestli to škrtne. A taky já vidím jako velký problém je zavření základních škol, protože lidi nemůžou do práce, přičemž i odborníci se shodují, a já jsem to s nimi dneska konzultoval, že samozřejmě ty děti na prvním stupni základní školy budou mít problém zvládat nějakou distanční výuku. Takže je vidět, že ta opatření nejsou prostě koordinovaná a hlavně chybí ten plán, po kterém volám. Tak. Jak jste tedy tím pádem spokojen, pane předsedo, s tím, jakým způsobem vláda postupuje v téhle krizové situaci? No tak já jsem nespokojen, protože chybí tvrdá data a opravdu nedivím se veřejnosti, která se ptá, na základě čeho vláda vlastně ty opatření vyhlašuje, když i včera mi pan ministr i pan premiér v diskuzi potvrdili, že vlastně ty počty zemřelých na covid nejsou počty zemřelých na covid, ale s covidem, a to je velký rozdíl, a navíc si nejsou ještě v podstatě jistí, protože se nepitvá, protože Evropská zdravotnická organizace, a to se podržte, dokonce řekla, že se pitvat nemá, no to znamená, chybí jakékoliv důkazy, že ty lidé skutečně zemřeli na covid, že to byla ta primární příčina. Zároveň já jsem včera, jak pana ministra, tak pana premiéra, aby nedělali statistiky pouze pozitivně testovaných, ale těch skutečně nemocných, protože odborníci se shodují na tom, že více než 80% z pozitivně testovaných nejsou ve skutečnosti nemocní. Tak vláda tvrdí, ano, že rozhoduje na základě porad se zdravotníky, s epidemiology, konec konců také za tohoto experta je považován i sám ministr zdravotnictví Roman Prymula, tak tím pádem nemá vaši důvěru? Tak já, když jsem koukal na vysílání České televize včera v noci, tak dokonce i pan váš redaktor, jehož jméno neznám, respektive se ani nepamatuju, ale viděl jsem to sám na vlastní oči, říká, už uznal tu výtku SPD, že skutečně vláda nepředkládá data, na základě kterých rozhoduje. Takže je vidět, tak promiňte, že já bych jenom nespojovala našeho redaktora s výtkami hnutí SPD, co je jedna věc. Druhá věc je, ptám se vás na názor, jestli má ministr zdravotnictví vaši důvěru či nikoliv, když říkáte, že vláda rozhoduje bez dat, bez tvrdých dat? Já musím říct, že v tuto chvíli pan ministr opravdu důvěru nemá,
protože, a není to nic osobního, prostě důvěru můžou mít jenom tvrdá data, protože pakliže zavíráte ekonomiku a v podstatě ženete do ekonomické katastrofy 10 milionů lidí, kteří přichází od práce a nemají peníze, no tak už to není nic osobního, musíme vycházet skutečně z nějakých kvantifikovaných dat a z nějakých predikcí, z nějakých plánů. Já už 14 dní vyzývám, teď už je to téměř 14 dní, co je pan ministr, nebo co celá 14 dní ministrem zdravotnictví, pan Prymula, a sliboval, že předloží právě na základě žádosti SPD ten plán. To znamená, pakliže budou taková čísla, tak budou dělat taková opatření. Pakliže taková čísla, tak onaká opatření. Aby se lidi mohli vůbec připravit, protože to, že se nějaká opatření dělají ze dne na den a ty lidé dostávají mzdu jednou měsíčně i důchody, to znamená, potřebují aspoň na měsíc předem nějaký plán, co a jak bude, aby si vůbec naplánovali i tu svoji domácí ekonomiku. A vláda to není schopná předložit ani ten plán. A jako když říká, tak, že odborník... Máte tím pádem, ano, pane předsedo, stejné výhrady jako část další opozice, když říká a vyzývá k tomu, aby po opadnutí té hlavní části epidemie požádal Andrej Babiš se svou vládou o důvěru poslaneckou sněmovnu. Případně tedy bude podle ODS například nutné vyslovit vládě nedůvěru. Připojíte se k takové výzvě, ať už k té první nebo k té druhé části? No tak my nechceme mít absolutně nic společného s korupční ODS, ostatně i v současnosti jejím politikům hrozí až 16 let vězení za rozkrádání peněz v Karlovarském a Ústeckém kraji. Tak a váš vlastní postoj jakožto hnutí SPD? Odpovím na otázku, to znamená, vůbec nás nespojíme tuto otázku, prosím, s demoblokem a s ODS, SPD, s nimi nechceme nic společného, ale odpovím vám. Samozřejmě tato vláda nemá naši důvěru a priori proto, protože je tam ČSSD, protože je proimigrační, neomarxistická ČSSD, která dokonce teďka pan Hamáček řekl, že je pro přijetí eura. To je absolutně... Dobře, teď se bavíme o proimigrační otázce, ale promiňte, bavme se teď, prosím, o té koronavirové etapě, která Českou republiku potkala. Vy sám říkáte, že tedy nesouhlasíte s tím, jak postupuje vláda v některých věcech, tak má vaši důvěru celá vláda, zasloužila by si, jak si podstoupit ten test v poslanecké sněmovně, či nikoliv? Tak vláda, kde je ČSSD, nikdy nebude mít naši důvěru. Já myslím, že to vyjádřili občané ve volbách už opakovaně. ČSSD je potřeba vyměnit a ČSSD musí prostě z vlády odejít. To znamená, SPD bude hlasovat vždy pro nedůvěru vládě, kde je ČSSD, protože chceme ČSSD vyměnit. Je to úplně jasné. Pak by mě ještě zajímal jeden váš názor na postavení, ano, a postavení a chování prezidenta republiky v téhle složité situaci, rozhodně pro všechny občany téhle země, konec konců vy jste to tak také nazval, když říká, že v téhle době zkrachují neschopní podnikatelé. Vy sám hovoříte o tom, jaké jsou ty silné ekonomické důsledky. Myslíte si, že je vhodná doba na takové komentáře, pokud hovoří prezident republiky k občanům téhle země? Upřímně řečeno, já jsem ten komentář ani neslyšel, ani nevím, v jakých konsekvencích ho pan prezident říkal. Tak, my jako SPD si myslíme, já vám odpovím, nebojte. Tak. Já vám odpovím, paní rektorku, nemůžete... Jenom jsem vám se to snažila dovysvětlit, ano. Tak zní ta citace. Když omluvit, budete určitě spokojená. Tak, my říkáme, že teďka v té krizové situaci je potřeba podpořit všechny pracující lidi. To znamená, rozhodně já nemám žádná data, že by někdo byl méně schopný nebo více schopný, nebo si žádal tak nebo onak. Já ty data nemám, možná je pan prezident má, já je nemám a my si myslíme, že je potřeba podporovat všechny pracující lidi, udržet pracovní místa, udržet ty firmy v chodu, aby prostě lidi měli práci. Takže to je názor SPD. Takže připadá vám takový komentář vhodný či nikoli v téhle době? Já jsem ho neslyšel, ani nevím, z jakých dat pan prezident vycházel. Možná má nějaká data. Tak já nevím, data. Jak se posuzuje schopnost či neschopnost v době, kdy vláda to zavře lidem možnost, jak si podnikat. To já taky nevím, právě proto vám říkám, že nevím, z čeho pan prezident vycházel, to se musíte zeptat pana prezidenta. Tak dobře, je to podle vás tedy smířlivý výrok ve vztahu ke společnosti, či nikoliv? Já jsem ten výrok neslyšel a nevím, z jakých údajů pan prezident vycházel. Já ty údaje nemám, to znamená, já bych určitě, nebo já si vám řekl stanovisko SPD, my chceme podpořit všechny pracující lidi, všechny firmy, zaměstnance, invalidy i starobní důchodce, protože se blíží skutečně ekonomická katastrofa a je potřeba podpořit lidi, aby měli práci, aby měli peníze, aby se měli dobře. Říká předseda hnutí SPD Tomio Okamura, který byl hostem 24. Děkuju vám a nashledanou. Děkuju, hezký den.